Už není možný s tím klukem. Většině chodí pozdě, napíšeš mu, neodpoví. Už je po několikátý. Kámo. Čau, kde seš? Čekám dlouho. Jsem připravený, ne už? Jak připravený? Proč máš na sobě župan? Tak jdem točit to video, ne? No Kde jasně. máš holky, vole? Jaký holky? Máme točit video v gymu. Tvoje vršky. Jasně, tvoje vršky. Já myslím, že se... Kámo, ty vole domluvat. Ty vole, zapomeň na holčičí vršky. Tvoje vršky v gymu. Kámo, s holkami byla větší... Hovno zábava s tebou. Ty vole. Vítám vás druhého videa vlastně. Teďka si dáme záda, dám si 3 rozehřívací sérky, jednu hlavku, druhou schazovačku, tak jdeme na to. A nejhorší na cvičení je jedna věc, uklízení kotoučů, nic není horšího. To nám řekne každý. Kdyby šlo skipnout uklízení kotoučů, tak to by se to cvičilo jednodušejc, víš co? A řekni, že ne? Vlastně. Koho to baví uklízet, víš co? To necháme naložený, a jdem dolů. Jo, jako, oni to taky nechávají, no. Pojď, poctivě lehká, pojď. Podle mě budu rád, když to vymáčknu, ty vole, aspoň 3. A co teď děláš, mi řekni? Nabijím si, abych neměl nervy na tebe. Závislák. Závislák. Napište komentáře závislák. Co to je? Dneska je to nějaký lehký, ty bylo. Dneska je to nějaký lehký. Lehký? Teď zase hlavní sérka bude... To několik tam bylo jako 93,5 nebo 7, nějak tak. 4 až 6 opakování na kladce, na křídla. Vyždíme to, pak jdeme na ramena. Nevím, jestli si dáme tlaky s jednoručkama v sedě, anebo normálně na mulťáku. Si dáme multipress. Bude lepší asi. Let's go, dáme si druhou rozehřívací sérku. Pak hlavku, no. Jdeme na to. Ale kámo, už nemůžu. Dávej. Bez prdele. Dieta hituje. Hej, s mojí hlavou. S tvojí hubou. Takže do toho funění asi máte dobrý zvuk, no? Jo.
Pojď. Ještě jednu. A hop. Pojď. To se zuškrtil, ne? Hop. Pojď. To je ono. Tenhle blázen za kamerou měl zraněný záda. A chce jít benče. To bude dobrý právě. A co je na tom dobrý, mi řekni. Bude to v pohodě. Já už jsem zregenerovaný. Jo, zregenerovaný. Aleš o tom... A tak aspoň něco mi dá. Brde. Zaber ještě, pořádně, poctivě, drž to. Tak. Pekdek. A cecky hezky. Hlavní sérka. 75 kg. Nevím, ta rozehřívací byla docela těžká. Tak uvidíme, kolik dám, jo.
těším na jídlo, ale. Jo? Vždycky na pořádnou večeři. To máš k jídlu. Kuřecí žry říkám. Klasika, no. Yes. Se ptám. Máme tady závěr videa, protože ve fitku jsme to zapomněli natočit. Takhle jsme vypadli, už jsme chtěli být pryč. Yes. Ještě do Kauflandu nakoupit monstříky a už jdem natočit závěr videa, tak máte ho tady. Shrnutí tréninku jako upřímně byl docela vyčerpávající a to jsem se ani nedal kardio. Kardio pojedu ještě teď, jako nechce se mi. Mě čeká kardio, tamhle toho... Já už nic. Kameramana, nevím, co čeká. Já už nic, já už jen do ponožek. Kameraman se už těší, až bude moc stát taky. Yes. Ale tak zhodnocení tréninku jako docela dobrý. I když, nevím, no. Forma se mi jako, cítím se vyschlej. Moc se mi to jako nezamlouvá úplně, ale co. Když už cvičíte, tak to se vám nikdy nebude líbit. Vždycky budete chtít být dokonalý, což se vám podaří málo kdy. Takže dejte like, odběr, komentář, podpořte algoritmus, napište tam nějakou kritiku dolů, nějaký postřehy, my si to budeme číst, přečtem si to hezky, vezmeme si to k srdci a vidíme se u dalšího videa. Čus! Nazdar!